odjezdu. No, vysílačka nám do toho občas škrtne. Takhle, tak. Dožijem občas. Moravské přelomové nachystáváte 2 hodiny, tak určitě do města to není tak daleko. Není to úplně blízko, ale daleko to není. Rozhodně ta restaurace tam je, jak se říká, u nádraží, tak to v provozu nebude. To je rád. Jo. Ale do města. Každopádně si mě říkám, líbilo se mě teda. Jsem jako byl. Manželka tam byla. Ty byly na opeře, myslím, že. Já jsem řekl, že zase až tak jako nemusím. No, takže jsem byl to. Byl a to byla teda nádhera. To nemělo chybu. Vlastně byl ten Stadler. Stadler tam je. To bylo jako udělaný jako taková lokálka. Někde myslím, že ze středních Čech. Ten kousek bylo. Nevím. Jestli se nepletu. Tak já jsem modelář, jako já říkám, spoustu těch věcí v tom kolejišti nepostřeheno. Voda. O, mraky. Ale v tom vlastně ten Stadler byl takový jeden vlastně takový znovej lokomotiv, že jo? A znovej, to, co přibylo na českých železnicích, jo? Já s tím jezdívám. Jsem jako z toho štátu, já jsem byl nadšený. A dokonce můj kamarád a kolega, tak si ho pak kupoval i jako model právě toho štátu, že jsem byl to nadšený. To jsou takový ty vagóny typu jako regionova nebo něco. Akorát ten modrý, ten jako... co stál před náma. Jo, před náma. Tak to už vím. 841. A někdo to je, myslím, že 840, no, tam je to rozdělené rychlostí, 100-120.
Paršál. Paršál třeba má kolej číslo 2. Ano. Rozumím. A nálepka. Dobrý. Tak jo. Jo? Dobrý. Čau, čau. Čau, čau. Thank you.
čistokrevné jako. Já si myslím, no. Je čistokrevné tě barbárek. Původem teda? Tábor. Tábor. Třebově, jak je to daleko do města? Přibližně kilometr. Jo. Přibližně. Možná ani ne. No, možná jo. Vlastně vyjdete před nádraží a dáte se doleva po té hlavní silnici. A v tu jednou zjivatelů 24747 volám dirigujícího dispečera v Tornicích na služnou spojení Polský příjem. Ano, 24747 slyší také dobře. Ano, rozuměl, Polský konec. Náročný.
Nemá to lepší spíš si dát sem jako ten kabel s tím jako harddiskem? To je powerbanka tam je, jo, protože ta baterka takhle z toho prostě chodí. No, on to má uvnitř v sobě, jo? To má v sobě a potřebuji akorát to živit energií. Jasně. To, já jsem to hodil sem v domění, že to bude v pohodě, je to, no, bude to dobrý. A vlak 24747 851 Mladěvo Boleský a může 24747 852 z Mladěva do Moravské Třebové Boleský. Příjem. Moment, vypište. Ano, 24747 může odjet 852 z Mladěva do Moravské Třebové, Daniel. Ano, rozuměl, Boleský, konec. Tak, ještě musíme tohleto. Takže Mladěvo Boleský.
Vytáhnu tady gance. Tak jo. Zdenka. A korunu naspět a jízdenka. Díky, mějte se na shledanou. Dobrý den. Dobrý den, půjde odkaz páteční důchodce. Takže do cíle důchodce, obyčejná zpáteční, no. Jo. Takže je to za 30. Máte přesně, že jo? Děkuju. Naschledanou. Takže to samé, ano. 30. Děkuju, naschledanou. Moravská jenom tam. Moravská jenom tam? Nějaká slova? Ne, ne. Chcete obyčejnou? 19 kaček. Koruna zpět. A lístek, díky, nashle. Thank you.
po vrstevnici, až se pak dostane až nahoru. Až nahoru dáme na hřebeč. No. Dřív se tam těžil, myslím, že šamot oni tam těžili. Elektrárna pak to byla, tak to bylo jako ještě dole byla. Elektrárna jako mladěvská, to bylo jako celkem rarita jako. No a pak těžili, no, těžili a nahoře byla šamotka, no, jsou zbytky toho. To je to pěkný, no, oni občas takhle jsou jako nějaký spolek historiků taky a nějak čtyřikrát do roka jezdí, no. No, je to pěkný. Jde potom hřebení celý nějak, jo? No, takhle, ona jakoby stoupá nahoru, jakoby. Jo. Ona, až tamhle se ten vysílač. Jo. Máte, zatím je vlastně hlavní silnice mezi Svitavama a Moravskou Třebovou. 35. No. Thank you.
takový sucho, že by mohlo pršet měsíc a ani by to nedopršilo. Ale v noci pršelo teda fakt pěkně, to je pravda. Yeah.